Podporu nadání bychom spíše očekávali ve velkém městě, v hlavním městě nebo na soukromých školách, ale my jsme dneska v Klatovech na státní základní škole v Čapkově ulici, která čítá mezi 30 a 40 pedagogy a obhospodařuje 500 žáků. Z nichž samozřejmě určité procento tvoří žáci na daní. A paní ředitelka Martinková se svým sborem dokázala uchopit podporu nadání v rámci práce s heterogenním kolektivem a dokáže pracovat v rámci rovných příležitostí jak s žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, tak rozvíjet a motivovat žáky nadané. Paní ředitelko, jak vznikl koncept podpory nadání na vaší škole? My jsme podporovali žáky, kteří jsou vlastně na tom opačném spektru, žáky handicapované, a potřebovali jsme nějakým způsobem vyrovnat ten rozdíl, nějakým způsobem se zaměřit i na to opačné spektrum. To byl hlavní důvod. V roce 17 jsme se tedy začali zajímat o to, jak podporovat nadané žáky. Studovali jsme literaturu, chodili jsme na různá školení, ale nenacházeli jsme nic, co by odpovídalo na naší škole. Proto jsme se rozhodli vytvořit si vlastní koncept. A mohla byste ho popsat, jak to tedy děláte? Náš koncept vlastně prorůstá celým systémem školy. On má vlastně takové tři úrovně. Ta první úroveň je to bezpečné klima a podnětné prostředí. Tam hodně sázíme na práci třídních učitelů z kolektivy svých tříd a tomu napomáhá i školní poradenské pracoviště. Druhá úroveň je samotná diferenciace vzdělávání, ať se týká diferenciace ve třídách nebo právě v těch barevných hodinách a barevných seminářích, což je vlastně typ takové skupinové výuky. No a ten třetí, to je takový ten piedestál, kam směřujeme. To je vlastně to, aby žák byl aktivní, aby sám si našel, v čem je dobrý, co mu sedí, a sám vyhledával ty naše barevné hodiny, sám se do nich hlásil. A daří se vám to? Nechci být neskromná, ale myslím si, že ano, protože už nám to přineslo první výsledky. A ty první výsledky vlastně podpořily i zájem učitelů i dětí o tenhle způsob výuky. A co těmi výsledky vlastně je? To je umístění dětí na olympiádách, dál jsou to výsledky při přijímacím řízení na střední školy a také testování České školní inspekce, kde si vedeme vcelku úspěšně. S jazykovými skupinami pracujeme už od třetí třídy, už od začátku. Snažíme se rozdělit podle úrovně tím, že vycházíme vstříc rodičům, kteří investovali už do vzdělání svých dětí, prakticky třeba kolikrát od 3 let. Takže vytipujeme si děti, které už mají s angličtinou nějakou zkušenost, a snažíme se je dát do jedné skupiny, víceméně sladit tu jejich úroveň, různě motivovat je dál, aby nestagnovali. Svým způsobem ty ostatní skupiny nejsou ochuzený, protože jedou podle svých možností a víceméně je to zase zajímavý pro jejich úroveň angličtiny. Ty skupiny jsou velice dobře propustné, protože někdy zjistíme, že samozřejmě to dítě je někdy přemotivovaný i v jiných skupinách a rádo by do skupiny, kde jedeme trošku jiným způsobem, takže průběhu roku, většinou se to snažíme teda samozřejmě sladit k pololetí nebo ke konci školního roku, ale v průběhu roku děti samovolně přechází, dost často se nám stává, že spíš přichází do té rychlejší skupinky, než odchází teda, takže se nám tam někdy kumulujou trošku děti, ale letos jsem si poprvé vyzkoušela, jak vlastně daleko můžou zajít až tady ty skupinky, které jsou trošku privilegované v tom mluvení. A musím říct, že mě až překvapila ta úroveň, že bych ji čekala třeba až na střední škole. Určitě slovní zásoba neodpovídá, si myslím, úrovni našich tady výstupů. Myslím si, že by se zaradoval jakýkoliv angličtinář na střední škole. Okay, are you ready, guys?
I don't think so, and it doesn't matter. Okay, so let's start today. It's going to be about lots of questions. My first question is, can you imagine your heaven or hell? So tell me what comes to your mind. Actually, my heaven is about snow, chocolate, and maybe lots of animals. So try to tell me. My heaven is when I don't have to do anything. Okay, so laziness. My heaven is lots of food and animals. My heaven is a place where there's lots of food. Lots of food. Oh. My heaven is having no problems and being with people I like. My heaven is like traveling and the feeling of freedom. Okay, great. Když máme třeba i konverzační hodiny, přímo volitelný předmět, tak se jich ptávám, těch dětí, jaký mají cíl vlastně v angličtině. A jak říkáte, je to hrozně různorodý. Někdo prostě, někomu se ta angličtina jenom líbí, protože je prostě tím in a je zajímavý. Někdo má důvod, že chce rozumět filmu, ale dost často už se teď stává, že děti přemýšlí o své budoucnosti a řeknou, já bych chtěl jednou pracovat a vím, že tu angličtinu budu potřebovat, zajímá mě a vlastně se jim i líbí. Jo, díky tomu, že je taková zvukomalebná, že prostě mají všude kolem sebe, ať už v písničkách, ve filmech. Bohužel se jim teda víc líbí americká angličtina, to je zajímavý. Já se snažím prosazovat trošku britskou, ale to už prostě jako jsme rádi, že mluví tak, jak mluví samozřejmě. Our today's topic is stereotypes. Or maybe the facts, we don't know. So let's read, maybe just it can be a poem, or let's think about it, let's explain it. So, Antje, please, could you read it? Heaven is where the cooks are French, the police are British, the mechanics are German, the lovers are Italian, everything is organized by the Swiss. Hell is where the cooks are British, the police are German, the mechanics are French, the lovers are Swiss, and everything is organized by the Italians. Já jsem tady od malička, ještě jsem chodila do české školky. Ale když jsem přišla sem na Čapkovku, tak mi to přišlo dobrý, protože na mojí bývalé škole, kde jsem chodila, tak na té angličtině jsem toho jako uměla jako všechno, bych řekla. A jsem ráda, že takhle aspoň se můžem učit rychlejš. Já bych se chtěla stát učitelkou angličtiny a němčiny a učit na druhém stupni právě angličtinu a němčinu. Já jsem z Rakouska, takže můj rodný jazyk je němčina. Já jsem se narodila ve Vídni. Budeme se věnovat po skupinkách práci. Jedna skupinka nám vyluští bludiště, druhá skupinka se bude snažit dostat na bruslení a třetí skupinka se bude snažit ozobotama naprogramovat nám vločku. A máme prvních 6 kódů, 6 až 8 kódů. Takže poprosím, připravte si vaše pracovní listy s vašima ozokódama. Když je pohodový tempo, jedu si tak lážo, plážo. Zelená, černá, zelená. Chceme být strašně rychlí. Budeme skákat, budeme brzdit. Černá, modrá, zelená, černá, černá. Tam zkombinujeme všechno. My jsme vlastně zařadili letos prvním takovým zkušením rokem vlastně novou informatiku, kdy se snažíme ty děti navést vlastně na to nový informatický myšlení a začínáme ozobotama. Vlastně pracujeme většinou po skupinkách, právě diferencujeme tu výuku podle toho, jak ty děti zvládají vlastně to tempo různých těch, různé té algoritmizace. Takže z toho důvodu se jim snažím vymyslet vždycky nějaký pracovní list tak, aby to zvládli. Oddělení u okna jsou takový ty rychlíci, tak jim tam dávám ještě práce navíc. A tady zase potom pracuju na něčem jiným, jinak je to taky s národnostními menšinami, kdy třeba nerozumí, takže tam ještě jako překládáme třeba telefonem vůbec jako věty, takže tam to jede úplně od začátku. Jak vidím, jak to těm dětem jde, tak podle toho to určuju. Tak, kluci, začneme testovat. Připravte si robota, umístíte ho na start. Srovnejte ho pozici. Jak se vyvede teď pokus?
No, teď to vypadá podstatně líp. Ty hodiny jsou asi nejlepší v tom, že můžeme pracovat spolu a že si to zkusíme prakticky, nesedíme jenom u počítače a to je to hlavní na tom. To se mi líbí. My jsme začali s tímto způsobem výuky zhruba v 6. třídě, protože asi kolem toho 12. roku se nám zdá, že taková ideální doba začít s některými šikovnějšími diferenciovat výuku. To znamená, že oni potom pokračují dál tvorbou jednoduchých robotů, jako vidíte tady. To jsou roboti, který vlastně nelze nikde koupit, jsou sestavený z jednotlivých součástek, je tam vlastně použit Merkur a celý ten systém je oživený jako Arduino systém, Arduino Uno. S těmito roboty se naši žáci zúčastnili soutěže pořádané krajským úřadem, vybojovali 3. místo v rychlosti a 4. místo v designu. Mohla byste nám popsat, jak u vás probíhají barevné hodiny a barevné semináře? Určitě, tak barevné hodiny u nás probíhají od 3. do 9. třídy a máme na 2. stupni vlastně 3 paralelní třídy a do těch 3 tříd nám naskakují 4 učitelé matematiky a českého jazyka a vlastně ten 4. učitel vede tu barevnou hodinu a vede nám ji způsobem nějakým interaktivním nebo zajímavým a vybíráme si právě šikovné nadané děti. Jaké to bylo prosazovat podporu nadání z pozice koordinátorky podpory nadání ve škole mezi vašimi kolegy? Tak já musím říct, že my jsme všichni byli, bych řekla, pozitivně naladěni. A všichni jsme měli pozitivní přístup, že chceme pracovat s nadanými. Takže jediné, co tak u mě třeba vznikla nějakým způsobem technická podpora, že jsme si řekli, budeme si třeba shromažďovat nějaké materiály a sdílet materiály na nějakém online úložišti. Školní poradenské pracoviště na téhleté škole je taková jako fajn samostatná jednotka. Jsme tam 3, já, speciální pedagožka a potom je tam paní, která se zabývá sociálními problémy žáků a řeší to v podstatě papírově, ne že by to byly přímé intervence. Speciální pedagožka je moc prýma paní, hezky se mi s ní spolupracuje, je neuvěřitelná v práci s dětmi, protože to slyším přes zeď a kolikrát jí říkám, že bych tam místo těch dětí chtěla sedět. Děti jí milujou, říkají křestním jménem a chodí tam teda evidentně moc rády. Za mnou se dostanou děti, když je nějaký výchovný problém nebo vzdělávací, protože mám i kvalifikaci teda speciálního pedagoga a jsem i učitel původně, tak nemám problém s tím na to dítě trošku zahučet, nebo ho namotivovat, nebo ho obejmout, v podstatě jako virtuálně. Někdy ty děti sami říkají, můžu vás obejmout. Je to práce, která mě moc baví. Jako kdyby mě nebavila, tak v tom důchodu už to nebudu dělat, že uteču se školství. Co se týká dětí mimořádně nadaných, tak jdou trošku mimo mě. Výstup je asi takový. Já si myslím, že to moje know-how na tu profesní orientaci je trošku asi jiný, než se provozuje na úřadech práce, protože se odpichuju z osobnostních dispozic, ze silných a slabých stránek. Vždycky se ptám, tak ty silné stránky jsou podle mě ty a ty a ty. Využíváš je, anebo je zneužíváš? Nebo zneužíváš třeba svého nějakého dominantního postavení? Pak se bavíme o těch slabých, jestli to dítě se naučilo je v průběhu toho 15-letého života kompenzovat. Některé ano, některé ne. Pak se bavíme o testu pozornosti. Řada dětí selhává na tempu práce. Je to neuvěřitelné, ale drtivá většina dětí v tom testu pozornosti vychází jako, že pozornost je úplná nula. A oni mi řeknou, no, jsem musel spěchat. Takže pracovní návyky bych zdůraznila, že by mohly být u téhle generace daleko lepší. Nicméně třeba letošní ročník byly úžasné bytosti. Jeden vedle druhého. Potom se stane, že přijde kluk z 9 a poděkuje, že se dověděl o sobě v rámci toho osobnostního screeningu něco, co ho posunulo dál a není jeden. Z toho mám strašnou radost. Pojďme začít tím, vzpomenete si na ty, jak jsme si dělali ty týmy. Kluci, vy jste byli alfa nebo něco takového, že? Jo, tým alfa. Chápu. Tak dobře, takže jeden tým bude alfa, dobře. Holky, co jste vymysleli vy? My jsme šprky. A poslední tým?
Cože? BBV. Čeho je to zkrátka? Víš co, neříkej mi to. Vždycky vyšlete jednoho člověka z vašeho týmu, ten si tady vylosuje na lístečku, je tam nějaké slovo. Tak, budete mít za úkol to slovo během minuty popsat vašemu týmu. Pozor, nesmíte říct kořen toho slova. To nevidí ostatní hlavně, jo? Víš, co to znamená? Dobře. Když někdo umře, tak mu to dají na tu věc, kam se dávají mrtví. Dává se to na takovou věc, kam se dá hodně hlíny a pod tu hlínu se dá rak. Většinou jsou tam jako kytičky a tak. Náhrobek. Byl to náhrobek? Super. Hlavním účelem té barevné hodiny je to, aby buď to žáci, kteří jsou třeba nějakým způsobem trošku pomalejší v jiných hodinách, potřebují třeba něco doprocvičit, dovysvětlit, tak ti se berou stranou, pokud je opravdu tohle potřeba, aby to téma lépe pochopili, abychom tím třeba, když to tak řeknu, jako hloupě nezdržovali úplně tu třídu třeba, když jsou tam někteří rychlejší, anebo si právě bereme stranu ty děti, které mají často třeba rychleji hotovo, tak aby se úplně nenudili, tak je to pro ně takové zpestření, aby si vlastně vyzkoušeli různé věci, které by se třeba běžně úplně v těch hodinách moc nestíhaly, tak to mají vlastně jako takový program navíc právě, protože jsou aktivnější. Může slunce. Ne. Souvisí to i se sluncem, žá to i slunce. Žák. Ne. Teploměr. A souvisí to i se žárovkou, s teploměrem vůbec. Lampa. Ne. Jsi to říkal, ale já to... Tady si to slovo světlo už teďka můžeš použít, jo? Když už ho Alex řekl. Světlo. Jen ty letky. Ne, je to světlo. Tak, kluci, vypršel vám čas. Ne, světlo. Tak menší nápověda, je to přídavné jméno od toho slova světlo vytvořené. Dobrý, tak zjišťujeme jak na to, jo? Tak, Eliško. Světlo. A není to světlý. Byl to světelný, že jo? Jo. Světelný. Samozřejmě v té češtině je spousta témat, která nejsou úplně jako zábavná, což je klasika takové to procvičování pravopisu, asi diktáty nikdo úplně nemiluje. Nicméně je spousta témat, které se dají dost efektivně využít v té výuce a jedno z těch témat, co jsme tady vlastně vybrali my, je takový náhled do té žurnalistiky, řekněme, protože třeba ten sloh je určitě třeba pro ty děti zábavnější než taková ta klasická jako gramatika, mluvnice, takže na to se zaměřujeme se na to, aby ty děti víc mluvily, aby měly prostor, což je super v tom, že v té barevné hodině je méně těch dětí, takže samozřejmě každé to dítě má mnohem víc prostoru, když chce něco říct, je tam na to víc času. Samozřejmě i skvělé je to, že pochopitelně v té menší skupince se víc děti dostanou ke slovu, víc mají prostor projevit svůj názor, je i víc prostoru pro dotazy a celkově nějak to téma jako rozebrat. My jsme tady minule vlastně řešili, jaký je rozdíl mezi bulvárním článkem a nějakou seriózní zprávou. Dneska to trošičku navážeme. Já se vám sem přinesla článek, taký celkem krátký. Dostanete každá skupinka svůj, jo? Takže přečtěte si ho. Zkusíme si totiž dneska takovou věc. Vy většinou, když máte psát nějaký článek, kdybyste byli třeba redaktor, ještě chviličku zvedněte hlavu, koukejte na mě. Kdybyste měli psát nějaký článek, tak co byste museli udělat před tím, než byste ho začali psát na ostro ten článek? Tak, Denise, co byste udělali? Mít promyšleno, o čem budu psát. Určitě, mít promyšleno, o čem budu psát. Máte tam spoustu dějepisných údajů, spoustu nějakých jako dalších důležitých věcí. Takže vás vlastně budu chtít, abyste udělali to zadání článku pro někoho, kdo by ho teprve podle toho, co mu tam napíšete, měl vytvořit. A my se teď dáme do skupin, takže nám zmizela jedna skupinka díky nemocnosti, což vůbec nevadí. Přifařili jsme jednu ke žlutým. Vemte si barvičky svoje, už víte.
My na prvním stupni jsou to takový stabilní skupiny, které určují paní učitelky. Snaží se vyhledat ty šikovnější žáky a vlastně tu hodinu, kterou mají oni s těmi slabšími nebo méně výkonnými v té matematice, protože to není stejná skupina, matika, čeština, každý je šikov na něco jiného, tak se s nima tam snaží vlastně procvičovat to učivo daleko víc, než mají možnost, když jsou všichni pohromadě a ty děti zažijí i pocit nějakého úspěchu, když jsou spolu ty trošičku slabší a ty lepší. No a na tom druhém stupni tam ty skupiny nemáme úplně stabilní, protože se nám tam mění témata, třeba někdo je lepší na geometrii, někdo je lepší na aritmetiku, čili tam vlastně ten vyučující určí, tak dneska jdeš na barevnou ty, ty a ty. A oni někdy, děti sami se hlásí, že jim můžu taky, tak jako jim ten prostor samozřejmě dáváme a někdo pak sám vyhodnotí, paní Žilko, já už chci zůstat tady. Takže na tom stupni druhým je to takový jako variabilnější. Je to odstupňované podle obtížnosti. 2, 3, 5, 7. Pod těmi čísly jsou pak schované výsledky. Vy si můžete vybrat, co chcete. Tady máte, jedeme nahoru, slovní úlohy, tady máte pohádky, tady prosím desetinná čísla, která jste začali. A tady máte logické úlohy, ty samozřejmě mají nejvíc bodů, jo? Chci, aby měli zažitou tu numeriku, protože to je dneska si myslím alfa, omega, je to problém na tom druhém stupni potom, kde mají hledat dělitel násobek a trvá jim dva dny, než spočtou 3x4. Tak to je první věc, aby ta numerika jim trošičku víc odsýpala. Potom tam chceme taky vlastně pomáhat češtinářům rozvíjet i čtenářskou gramotnost. Takže se jim tam snažím dávat nějaké úkoly, buď slovní úlohy, nebo jsou to ty matematické pohádky. A oni vlastně, zejména u té pohádky, kde ten text je mnohem delší než u té slovní úlohy, tak tam musí velmi pozorně číst, aby potom na konci dovedli vyhodnotit, co vlastně v té práci mají dělat. No a pro tyhle šikovnější především pak logické úlohy. Mají tam i něco na procvičování, co je současné učivo, to komunikujeme s těmi vyučujícími, tak paní učitelky mi řekly třeba desetinná čísla, že začaly, tak jsem jim tam dala takové obtížnější úlohy, číselnou osu a určování těch řádů. A pak teda jim tam dávám logické úlohy na rozvoj toho logického myšlení. To jsou ty, se kterými se v běžné hodině prostě nemohou setkat, nesetkají. A ono je to docela baví. Oni, zejména ty šikovnější, tak vlastně ty druhý, který i v té skupince neví, tak oni jim hrozně rádi jako pomůžou, poradí, no, že se cítí důležití. Něco se snažím vymyslet sama, něco máme z matematiky pro bystré hlavy, máme jak k učebnici, jedna paní učitelka přinesla buď na první stupeň nebo pro pátý ročník a pak pro šestý ročník, myslím si, že bychom sehnali i pro ty vyšší, ale tam třeba paní učitelky už i dávají, když jsme dělali třeba grafy, tak oni už jim je dělají, nechají dělat na počítači, aby viděli, jak to třeba může vycházet v Excelu a tak podobně, už to má trošičku vyšší level. A nebo třeba některé děti i nosí sami nějaké úkoly, že třeba přinesou a paní učitelko, a teď jako mě nechtějí nachytat, takže to se jim líbí nejvíc, musím chvilku přemýšlet. Tak snažíme se i navzájem si pomáhat, máme i složku společná matematika, tam si ukládáme, co kdo najde, vymyslí, přinese, tak si to tam dáváme, takže jakýkoliv matikář si tam může ťuknout a z toho si vytáhnout, co potřebuje. Ještě jsem si všimla, že se děti hodnotí sami, že jim připravíte správné výsledky a oni velmi poctivě se ohodnotí. Dalo vám to hodně práce je na tohle navyknout, aby nepodváděli, aby se ohodnotili, aby vlastně se uměli i ocenit? Tak pokud to děláme od těch menších už, tak to funguje. Ale když třeba jsme s tím začali ve vyšším ročníku, tak tam ty děti, oni mají dost často tendenci buď se nadhodnotit, anebo naopak, ten protipol. A když já chci, aby zhodnotili svoji práci, já třeba učím i zeměpis, tak oni rovnou mi řeknou tak za tři. A já říkám, ne, já nechci, aby si mě říkal známku. Já chci, aby si mě zhodnotil to, co si tady řekl, jestli to bylo vůbec na nějaké úrovni, jestli to mělo nějaký smysl.
A vlastně vedeme i třeba v prezentacích k tomu, aby uměli hodnotit to, co přednesli té třídě. A ona ta třída docela bývá dost kritická, takže někdy dojde i na slzičky, když třeba spolužáci zhodnotí negativně práci toho druhého. Tak potom si to vysvětlíme, někdy i třeba ty ostatní sleví, uznají, aha, tohle my jsme si tam nevšimli, neviděli. Je to o tom, jestli už začnou od těch menších, anebo jestli jsme na to teprve začali tím třeba až v sedmičce nebo v osmičce. Já přišla do školy tady v češtinu. No, mě přišli na u pěti třídu. No, mě se tam dobře líbilo. Dobře, dobře bylo, dobře. No, když já přišla do té školy, no, ve třídu taky pata B. No, tady jenom třídě byla jedna holčička Ukrajinka, která byla tady jenom 3 roky. I my seděli s ní spolu. A pak přišla Hanka, a pak my s něj seděli. A potom přišel Kirilo, taky z Ukrajiny. A potom ještě jedna holčička, Alina, taky přišla. No a mě se líbí ve škole. Který předmět tě nejvíc bavíš? Baví mě nejvíc matika, angličtina a čeština, hudební výchova a výtvarná výchova. Na začátku školního roku jsme si zvolili 2 zástupce. V každé třídě jste si zvolili sami. Co by ti zástupci měli vlastně mít za vlastnosti? Jaký třeba? Zkuste říct. Johanko. Ano, zodpovědnost na prvním místě ve třídě. Co ještě, Eliško? Kreativní a aktivní, ne? Jo, měli by dobře jako komunikovat. Dobře komunikovat se třídou a reprezentovat. Jo, jsou to většinou jedinci, kteří se snaží vymýšlet akce a být aktivní. Členové žákovského parlamentu jsou povinni chodit vlastně každé 2 týdny tady na zasedání, které máme od 7:30 do 8:00. Myslím si, že taky jo, jelikož je to sice funkce dobrovolná, ale potom, když už v tom parlamentu jsou, tak je dobré, aby jeden z té třídy, jeden ten zástupce vždycky přišel. Minulé dvě setkání jsme se bavili o časopisu, kdy jste si vybrali název pro váš časopis. Jaký to byl ten časopis? Jaký jsme si zvolili ten název? Čapkoviny. Podívejte se na list papíru, co na to říkáte? To je vlastně úplně novinka. Novinka, která vyšla. Máme tam ten název, který jsme si zvolili a zkusili jsme tam dát naše základní akce. Dali jsme tam den na ruby, dali jsme tam čertí školu a dali jsme tam vánoční výlet 8B. Tak si Berče takhle nakreslila takovej komiks při dějepisu, tak... Ano, takže bychom tam začali dávat nejenom články a nějaký úspěchy naší školy, projekty, ale začali bychom tam dávat i komiksy. A přemýšleli jste nad těma citátama, nebo vtipama, který bychom tam mohli dát pro příště? Tak jako, Eliško. Mě by pro ty citáty asi jako by moc nebyla, protože za prvý oni se strašně špatně schromaždijou a za druhý, jakoby, nevím, jestli by ti učitelé byli z toho úplně šťastní všichni. Jako, protože on bývá většinou tak přeřek, a pravdě docela málo. Když na to ještě ke všemu jako si to zapíšem, tak to je jako... Jo, vy jste přemýšleli, vaše třída přemýšlela nad tím, že by se tam třeba zmiňovaly přeřeky, co uděláme ve třídách a tak. Kdo je proto, aby tam ty přeřeky nebyly, že je prostě schromažďovat nebudem? Že vůbec vybíráme formu? Dobře, takže přeřeky rušíme nebudou. Tak, kdo je proto, aby tam byly vtipy? Vtipy, ano. Včera nám vyšla taková skvělá věc a to je, že žáci z parlamentu z 8C vytvořili podcast, vymysleli, že by vyráběli každý
nepravidelným způsobem dle zájmu podcasty, to znamená rozhovory s různými lidmi. Takže jako první si zvolili svoji paní učitelku třídní, protože jsou spolu nejčastěji. A krásným způsobem, opravdu krásným způsobem ho natočili. My bychom si ho teďka pustili a zkusili bychom zase o tom pohovořit a dát náměty do příště. Zdravím všechny do našeho prvního podcastu. Je tu Roman, Pavel a Lucka. Tak, Lucko, prosím, můžete nám představit také na začátek? Určitě, já jsem chtěla být tajemná, ale představím se. Moje jméno je Lucie Čmejlová a učím tady kluky, kteří zorganizovali tady ten podcast.